Jsem na rande s kočkou, fuck kočka. První otázka samozřejmě, jsi single? A ona, no. A říká, OK. What's going on, co se děje? Vypadlo z toho, long story short. No já se jenom stýkám s jedním chlapem. A říkám, s jakým chlapem? On má rodinu, ale jsme jenom jako milenci, já jsem jenom jeho milenka. A říkám, fajn, super, tak zítra běž a ukončí to. A ona, vůli tobě jako jo? Ne, vůli sobě. Ale já nepodvádím. Jak nepodvádíš? Jsi součástí podvodu. Protože ten chlap podvádí a pokud ty jsi součástí toho podvodu, tak máš ve svém životě, máš realitu, kde podvod je normální, protože jsi jeho součástí. A o to víc já tohle nechci mít vedle sebe. Protože když má člověk podvod jiného člověka na svých liních, tak v mojej realitě je podvod normální. A já nechci tuhle realitu, že podvádět je normální. Takže můj přístup je, pokud mě chceš ještě vidět, tak s tím chlapem to zítra ukončíš a narovnáš si svoji morálku a můžeme se příště vidět. Že já jsem člověk, který nesoudí, já chci, aby lidi věci napravili a minulost je minulost a dá se věci napravit a pak spolu můžeme jít na rande. A samozřejmě, že to ukončila a mohla jít se mnou na další rande.